Dobrý den. Od letošního ledna pracujeme na knížce Pro smrt uděláno. Oslovili jsme řadu lidí s prosbou, zda by nám mohli věnovat pár hodin svého času a mluvili s námi o smrti. Stále se totiž říká, že naše společnost smrt vytěsnila. Mnozí už si to ale nemyslí. Proto nás především zajímalo, jak se dá o smrti mluvit. Ne teoreticky, nebo snad akademicky, ale osobně, na tělo. Kdy jste se setkali se smrtí poprvé? Jak si představujete dobrou smrt? Víte, kde chcete být pohřbeni a jak? Bojíte se smrti? Mluvíte o posledních věcech se svými blízkými? Jak vám vaše profese formovala pohled na smrt? Je vůbec vhodné tato témata nastolovat? Tolik oslovených nás přijalo. Rozsah knížky se minimálně zdvojnásobil a náklady ve všech směrech narůstají. Ale nechceme nikoho příliš ukrátit nebo snad vynechat. Každý hlas je osobitý. Proto jsme se uchýlili k této nezvyklé formě a prosíme vás o podporu, abychom i spolu s vámi měli pro smrt uděláno. Rozhovor nám poskytli Stanislav Komárek, biolog a filozof, vědec, filozof a četař Ivan Havel, hudebník Jan Spálený, Martina Špinková, spoluzakladatelka hospice Cesta domů, filozof Miroslav Petříček, socioložka Jiřina Šiklová, psycholožka a disidentka Dana Němcová, psychiatr Radkin Honzák, politik, kníže Karel Schwarzenberg, vrchní zemský rabín a spisovatel Karol Sidon, biskup Václav Malý, evangelický farář Miloš Reichert, hrobník David Stejskal, který i v hrobce bydlí, Julius Mlčoch, dlouholetý ředitel pohřebního ústavu hlavního města Prahy, dva členové rady vlády pro národnostní menšiny, za romskou komunitu Ladislav Goral a za vietnamskou Uyen Hu Pham, gerontoložka Iva Holmerová, lékařka urgentní medicíny Jana Šeblová, malířka Věra Nováková, sklář Zdeněk Lhocký, za notáře Marie Mandlerová, básníci Krchovský a Petr Hruška, velitel útvaru speciálních operací Lumír Němec, anglický filozof Peter Wilberg a lékařka intenzivistka Magda Čepková. Mluvit s nimi pro nás byla velká čest a jsme si jisti, že tak pestrá škála zkušeností může obohatit a povzbudit i vás. Smrti se možná budete bát, ale ztratíte ostych o ní hovořit. Děkujeme za pozornost. Michal Plzák a Lucie Opálenská.